Já to, pardon, prosím vás, ono, já bych to posunul dál, protože já si myslím, že opravdu tady ještě chybí to vystoupení těch dalších panelistů. Já jsem hrozně rád, že jsou tady takhle lidi, teda, protože myslím, že opravdu to dostáváme na nějakou úroveň, kde je o čem se bavit. Myslím si, že něco jiného ještě prostě poplatky za poškození životního prostředí a tak. Jo? Mě teďka říká tady Honza Rovenský, že jeho vystoupení přímo navazuje na to, co vlastně tady teďka probíhá ta diskuze. Takže já bych s dovolením dal slovo, jestli by to šlo. Pan profesor Damalský tady buď to ještě chvíli bude. A doufám, že je to tohleto. Teda. Já to mám víceméně celý dokopat. Možná vás to překvapí. Já nebudu mluvit o korporátech a životním prostředí, ale právě o tom, jaký ty sazby jsou, protože v souvislosti s uhlím se tomu tématu věnuju od roku 2012 poměrně intenzivně. A to litium v podstatě jsme k tomu přišli jak slepý houslím, no, dostanu se k tomu v prezentaci. Takže, jestli můžeme... Já to... Jinak já se možná krátce představím, jmenuji se Amrovenský, Greenpeace vedu 14. rokem energetickou kampaň a většinu té doby se věnuju právě problematice těžby uhlí a územních ekologických limitů těžby na Mostecku. Jako i do budoucna se hodlám věnovat primárně energetickým surovinám, nikoliv litiu. A souhlasil bych, a k tomu se v té prezentaci taky dostanu s tím, že v podstatě to litium je trošičku hype ve srovnání s těma objemama a finančními prostředkama, který se točí v uhlí dnes, a v litiu do budoucna, tak to uhlí je skutečně jako výrazně významnější. A je zajímavý, že některé strany, které v minulosti zuřivě bojovaly proti zvýšení poplatků uhlí, tak teďka najednou říkají, že u litia se to má vlastně celý vyvlastnit, což je jako dost bizarní a v rozpor. Ale dostanu se k tomu. Tak, vlastně to tam máme. Ještě přijde na to, jak odklikává. A, výborně, skvěle. Takže já si dovolím začít motem splatné surovinové politiky České republiky, která byla schválena v roce 2015. A to motto je ironické, to asi z kontextu pochopíte. Horní zákon musí umožňovat ochranu hospodárné využívání ložisek nerostných surovin, tedy především jasně deklarovat, že nerostné bohatství je majetkem státu, to musí umožnit státu chovat se jako vlastní výhradní ložisek. Na to bych řekl komentář, ha, to je prostě věc, která jako se teďka prokazatelně neděje a ta horní úprava, jak o ní tady mluvil pan profesor, tak tomu opravdu nenutí v některá neodpovídá. A napřed budu mluvit o litiu. V tuto chvíli, tak jsme to spočítali, jak tím číslům se za chvilku dostanu, nám to vychází, že při stávající tržní ceně uhličitému litného, tak ta dnes nařízení vlády stanovená výše úhrady z obnovitelného nerostu dosahuje žádná 66% té tržní ceny. To znamená, z té tržní ceny toho finálního produktu dostane stát, řekněme, 7 promile a těžaři dostane 99%. Je jasné, že to má náklady a k tomu se taky dostaneme. Velká část těch peněz mu nakonec spadne na, to, na ten provoz a zůstane mu z toho menší část. Ale nicméně dobrá otázka zní, pokud mi něco patří, řekněme les, tak skutečně je tady někdo z vás, kdyby svůj les nechal vykácet sousedem s tím, že by dostal žádná 66% jeho tržní ceny, v tom případě je podle mě lepší ten les nechat. A to je jako základní debata, kterou myslím, že u těch nerostů zapotřebí vést a přesně, nedá se víc generálně, ale vždycky v tom konkrétním příkladě. A jak jsem říkal, já jsem té věci dostal přes poplatky z těžby uhlí a u litia v podstatě čistě ze zvědavosti. A několik týdnů před volbami, tak jsem si říkal, a kolik tam vlastně je. A našel jsem tu částku, která je 10 692 korun za tunu, což normálně normálnímu smrtelníkovi nic neřekne. To jako, vypadá jako spousta peněz, že jo, 10 000. A potom jsem si to teda zkoušel jako začít porovnávat s tržníma cenama a s informacemi, které má na stránkách Geomet. A v tuto chvíli tržní cena v uhličitém litního se pohybuje kolem 10 až 15 tisíc dolarů za tunu. Tak je zajímavý, že podle toho, kde se to prodává, jaký čistotě, tak se to samozřejmě liší. A tady je ten jako očividný boom té ceny po roce 2015, který, jak máte pravdu, zase už časem klesnout. Prostě tak jako s těma horečkama. Někdy bývá.
A věc, kterou si myslím, že možná věděli kolegové z Geofondu nebo z odboru ministerstva životního prostředí, ale možná se tvrdí, že naprosto jistě neviděla ministra a obecně vláda, když to nařízení vlády schvalovala, že ta cena se nepočítá z finálního produktu, jak to konec konců bylo v minulosti, ale připočítaná na cenu čistého kovu. Což v případě uhličitého litního nám vychází zhruba takhle. Jo, tam máte kromě litiu i uhlík a kyslík, toho litia tam máte relativně málo, něco bylo 18%. To znamená, že když to potom přepočítáte, tak řekněme to aktuální cenu tu vyšší, těch 14 000 dolarů za tunu, stávající kurz dolarů je kolem 20 korun, to znamená, že se dostáváme na zhruba 311 000 korun za tunu uhličitého litního. Když to máme 18% litia hmotnosti, tak v jedné tuně uhličitanu máme žádná celá 18 tuny litia. To znamená, že ta úhrada, která je dneska 10 000 korun z tuny čistého kovu, nám vychází na zhruba 2 000 korun z tuny uhličitanu litního. To znamená, že nakonec dostane stát z té ceny, z té tuny uhličitanu litního zhruba 2 000 korun, což je těch změny žádná celá 7% ceny. To jsou údaje, které vycházejí z toho, co jsem teď říkal, jsou jako zase veřejně dostupné zdroje. Jo, to je v zásadě to samé. Původně není pravda, což se mi objevilo, že na litium žádná sazba nebyla. Litium je kov, to znamená, to, v čem se vyskytuje, je ruda, a my jsme měli vždycky paušální sazbu na rudy 10%. Teda ne vždycky, ale od roku 1992. To znamená, že se měla, že původně sazba byla 10%. A to platilo až do roku 2005, kdy se tam zavedl takový ten mechanismus, kdy se do té ceny, už se to nedělalo z finálního produktu, ale začalo se to dělat jako po započítání nákladů. Tohle to je ten vzorec, který byl tý původní úhradový vyhlášce z roku 2005. Takže to ve skutečnosti nebylo 10%, jako tak opticky vypadalo, ale ve skutečnosti 38%. A tyhle ty částky, které mám, tak jednak teda ten vzorec je z úhradový vyhlášky, ty jednotlivé náklady reálně jsem si dovolil vytáhnout z prezentace Geometu. Jestli to někdo z Geometu je, tak se dáte chám opravit, jestli tam je nějaká chyba, ale je to ze jejich vlastní dat, takže předpokládám, že by tady snad v tom mít žádný rozpor neměl. Jo, to si víš tak krát nechám vyčít. Máte 2 000. Jo, to máte pravdu. 311 000, no, ano, přesně tak. Jo. To je chyba mi říkalo. Není to 311 000, to máte rozhodně pravdu, ano, se omlouvám. Nic na ten zbytek, jako půjdu správně. Padl tady Václav čtvrtý, to ve skutečnosti byl Václav druhý, který schválil Jusrgale Montanorum, Královský zákoník Václava II., ve kterém v kapitole 2, paragrafu 14, se píše tím krásným, těžkým odmluvím v latině, to je překlad asi z roku 1450, když si přečtete, já to teda nebudu číst, protože to je v podstatě hrozně nepřehledný, tak panovník tehdy dostával z těch nerostů, na který byl horní regál, což byl především rudy, jednu osminu, tedy 12,5%. No, to bylo v době, kdy se těžilo takhle. No, kdy jako hlavní jako silou, která se tehdy používala těžbě, byla ruční práce, případně síla zvířat, případně síla vody. Ano, samozřejmě ta ložiska byla dostupnější. Ale nicméně v tom středověku prostě stát, respektive panovník, měl v rámci horního regálu garantovaných 12% jako základ. A pak tam ještě byly další poplatky, které tady máte zmíněny, jako jednu čtvrtinu z devítiny za výrobu ostřední nástrojů a tak dále. To znamená, v 15. století máme 12,5% sazby. Dneska jsme se v případě jednoho konkrétního kovu, to znamená litia, dostali na žádná celá 6%. Přímě řečeno, to se mi nejví jako úplně jako moc velký progres. To je 21, že? Ano, zhruba tak. Já jsem se snažil zjistit, kde se to tam vzalo. Na ministerstvu průmyslu a obchodu, když jsem členem Rady vlády pro surovinovou energetickou strategii, se o tom se mnou upřímně řečeno nikdo mluvit nechtěl.
Takže vlastně jediné, co se mi podařilo zjistit, byl neformální dotaz na pana ministra Mládka, který, a teď doufám, neprozradím žádný velký tajemství, mi tvrdil, že o litiu, když to nesl na vládu, v podstatě už nevěděl, tam byl velký boj o poplatky, respektive sazbu, uhrát uhlí, tak to byl dobře připraven, k tomu se taky ještě dostanu. Ale v případě litia, tak je prostě mu kolegové z odboru hornictví něco připravili, on to tam obnes a sám jako se těmi detaily nezabýval. A pan ministr Pelikán, který to dokonce řekl ve sněmovně, naopak z důvodové zprávy dovodil, že se ty poplatky u všech nerostů všichni litia zvýší na dvojnásobek. To opravdu v tomto případě nebylo. A dvě konkrétní jména, která možná nespravedlivě, protože těch lidí určitě, kteří na tom pracovali, bylo víc, byl pan inženýr Ševčík a pan doktor Dočkal. To jsou jediná jména, která se mi u přípravy toho dokumentu podařilo vlastně z metadat, která jsou v Apple podobné. Ani bych na nich nějak ukazoval. Jak jsem říkal, pan ministr se k tomu úplně neměl, a teď nevím, jestli mi podařilo spustit tu podle mě klíčovou pasáží s panem ministrem, která tu situaci podle mě ilustruje, ale nedaří se. My si to dovedeme představit. Proč jste mi nedovolil ukázat ministrovi tu svoji halskou zprávu a říct mu celou pravdu? Když se neptal, proč zatěžovat ministrovu hlavu věci, o kterých nechci nic vědět? Proč se ptal, když netuší, že je v tom problém? Takhle to na mě jako působilo, celá ta situace s přípravou na té konkrétní úhrady. A nikoliv nezajímavě se ta příprava toho nařízení vlády dělala ve zjednodušeném připomínkovém řízení, ve kterém byla většina těch připomínkových míst, které jsou řádově desítky, vyškrtnuta. A na žádost ministerstva průmyslu bylo to připomínkování omezeno pouze na ministerstvo financí, možná po Český báňský úřad a zajímavé odborové organizace a organizace zaměstnavatelů. A ostatní ministerstva se tomu vůbec nedostal. Až do okamžiku, kdy to přinesli na vládu. Nedělala se RIA. To znamená, že se vůbec nehodnotilo, jaké to bude mít dopady. Upřímně řečeno, vzhledem k tomu, že to nebyly pouze ty poplatky z lity, ale z uhlí dalších nerostů, jedná se rádově o stovky milionů korun, tak tenhle ten postup se odvažuje označit za přinejmenším nestandardní. Mohlo to být nicméně horší. Mně se podařilo najít původní verzi toho nařízení vlády, která šla do toho ořezaného mezirezortu. A tam, jak vidíte, u litia byla částka 223 Kč za tunu. Teďka tam je 10 000, takže se na tom mohli být ještě mnohem dobře. Takže vlastně si můžeme jako gratulovat. Ale i tak bych řekl, že to vlastně ten velký sukces není. Ono by se celkem nabízelo ty poplatky zvýšit. Mělo to dlouhodobě usloveno v případě uhlí, v případě litia to bereme jako takový vedlejšák. Ale ono to v tuto chvíli bohužel nejde, protože jste možná zaznamenali, že současně s tím schválením té úhradové vyhlášky, tak se dělala novela horního zákona a do ní na základě návrhu poslanců Urbana a Laudáta, kterou se následně osvědčil hospodářský výbor, se podařilo včlenit tuto zajímavou větu. A výše sazeb úhrad může být zvyšována na základě vývoje, zvyšována, pozor, nikoliv snižována, to jde, zvyšována na základě vývoje tržních cen, a to ve lhůtách nejméně 5 let. Jinými slovy, vláda, kdyby nakrásně chtěla, tak teďka, respektive od loňského roku, na to nemůže dalších 5 let sáhnout. V životě jsem nezaznamenal, že by se nějaká podobná formulace objevila třeba v případě daní nebo jakékoliv jiného výnosu státu, už poplatku nebo daně. Nikdo mi v podstatě, myslím, navrhovatelů nedokázal nikdy vysvětlit, čemu to je pro stát dobré. Chápu, že to je dobré pro ty provozovatele. Tak a teď budu tady se snažit souhlasit s kolegou. Je pravda, že navzdory tomu, co jsem teďka říkal, tak to litium v podstatě byl předvolební hype z mého hlediska. A sice nasvítil problém poplatků, respektive sám o sobě ne, ale my jsme to potom do té debaty dostali, trošku pomohlo. Ale ve skutečnosti, když to srovnáme s ostatními nerosty, které se dneska těží, no, když není hypotetické, že se možná budou těžit za 5 nebo za 10 let, ale které těžíme už dneska, tak je ten poměr skutečně až propastný. Jak jsem říkal, některé politické strany, které v minulosti zuřivě bojovaly proti tomu, aby se zvýšila úhrada z vydobytého nerostu uhlí a z 1,5% aspoň na 5%, tak najednou říkají, že nechat těžit australské litium je těžba za bílého dne a je třeba jim to vzít a nechat to těžit stát. Zajímavé, že ty samé organizace nikdy nebojovaly za to, aby se
to též provedlo v případě těžby hnědého uhlí třeba našimi přáteli z Motoinvestu. U toho uhlí je to zajímavé, tohleto je analýza hospodaření uhelných firm z mírné skupiny Pavla Tykače za 4 roky 2009 až 2012, to znamená ještě před zvýšením té uhelní tráše z 1,5% na 3%. Vlevo máte provozní výnosy, to znamená to, co se no, v podstatě tržby. Za ty 4 roky to dalo 28,7 milionů. Tři vlastníci té firmy si za uvedené období podle výročních zpráv vytáhli na dividenda 16,2 miliardy. Kupovali ze 20 miliard, to znamená za 4 roky v podstatě měli většinu té investice zpátky, dneska už jsou v plusu. To je krásné, to je jako kdybych takhle mohl podnikat v něčem, tak to by se mi líbilo. Mzdové náklady, to znamená jejich tehdejších 16 zaměstnanců Vršanské uhelné, Litvínovské uhelné a Čekoulu dohromady, dostanou mzdových nákladů za stejné období 2,5 miliardy. No, takže tři vlastníci si vytáhli 16 miliard a zaměstnanci dohromady dostali 2,5 miliardy. Já jsem nikdy nebyl moc velký fanda Marxovy teorie nadhodnoty, ale tohle je jako skutečně jako ilustrativní příklad. A konečně úhrada z vydobytého nerostu, to znamená, co z toho dostala stát jako vlastní, za to období 431 milionů, pokud bys to počítal správně, to je dopočet, ve skutečnosti to bylo míň, bylo to 1,5% z těch, že bylo počítáno. Ve skutečnosti to jako bylo něco přes 350 miliard. No a slavná otázka darů a sponzoringu regionu, který by jinak bez samozřejmě podpory těžebních firm zanikl, nebyla by tam žádná kultura, žádný sport, ale lidé vlezli prostorově, tak to se hlalo 140 milionů. No, to porovnejte s těmi předchozími sloupačky. Takže pokud bych někdy řekl, kde je problém, tak je rozhodně spíš uhlí než litium. My jsme na to upozorňovali, ministr financí se tomu slouží ke cti, pokoušel zvýšit tu úhradu, my jsme dávali 15% na základě výpočtu těch obratů a zisků, tak se nám nejvilo, že 15% by bylo zhruba půl na půl. Půlku dostal stát, půlku by dostal těžař. No a to tehdy narazilo naprosto zuřivý odpor tripartity a skončilo těmi zmíněnými 3%. Oproti těm získům, které mají ti těžaři, a o tom bude možná podrobněji mluvit pan doktor Seja, takže ho do toho nebudu fušovat, jsou externí náklady, to znamená to, co vlastně za tu těžbu zaplatíme my formou nákladů na poškozené životní prostředí a zdraví. Já to tedy mám vytažené pouze z právě Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy za těžbu uhlí za limity, což je něco trošku jiného, co jsem ukazoval teďka, ale jen tak řádově pro srovnání. Vytěžení uhlí za limity by vznikly externí náklady vyšší 1,3 bilionů korun. To znamená, kdybychom ty externality započítávali dneska do té ceny uhlí, se vám totiž už nevyplác. No, řešení je podle mě triviální. V případě uhlí tam toho víme, bezpečně jsme schopni spočítat, že zvýšení na 10% by ty firmy nezabilo. Jenom by prostě Tykač, Dienstl a Česmě menší dividendy, což v případě Česu, že chápu, může státu vadit. Ale jako myslím si, že ten stát by v tomto případě si přišel na, řekněme, přiměřenou část zisku ze svého vlastnictví, protože jak jsem zmiňoval předtím, je to jako s tím lesem. To uhlí nebo to litium prostě patří státu a pokud se rozhodne, že ho někomu propůjčí a nechá, aby na tom vydělával, tak z toho musí něco mít, pokud ne, tak to nedává úplně extra moc smysl. A v případě toho litia jsme to počítali při té stávající zase žádná celá 66%, tak to vychází za těch 21 let těžby na zhruba žádná celá 9 miliardy na úhrada. V případě, kdybychom šli s úhradou na 10%, tak bychom se dostali zhruba na 13,8 miliardy. A tu částku tam uvádím hlavně ilustrativně, aby to srovnal potom následně s uhlím. V případě hnědého uhlí, a opět jsem to teda vzal těch 21 let, je to je celkem účelově, protože ve skutečnosti těžby uhlí v rámci limituje na dalších zhruba 40 let, ale whatever. Tak na 21 let to vychází podle stávající rychlosti těžby v lokalitách, které těží v rámci limitů a postupně by odcházely na ČSAčku do roku 2024, na DNT do roku 30 a tak dále. Na 217 miliard tržeb, to znamená při 1,5%, když stát dostal na úhradách 3,3 miliardy, při stávající zhruba 3%, no to je sice ve společnosti nejsou procenta dneska, ale v
korunách za megajoule obsaženého tepla, ale zhruba to půjde 3%, tak je to 7 miliard, a kdybychom šli na 10%, tak 21 miliard. Jo? Vrátíme se zpátky k tomu litiu, jako to uhlí je téměř dvakrát tak víc, a přitom se dneska těží, není to hypotetická věc, ale je to, jsou to prachy, které tomu státu utíkají dneska a teď. No, z těchto důvodů jsme si dovolili na té věci před volbama maličko svést a už jsme viděli, že kolem litia se vede ta podle mě dost historická debata o tom, jak se to musí vyvlastnit a jak to má celý těžit Diamo. Tak jsme si pokusili to vrátit trošičku zpátky na nohy a říct, ne, jestli vyříjí, kdo chce, jestli vyříjí Australany, ale stát bys to měl mít nějaký rozumný podíl a to též bys měl mít na ostatních nerostů. Takže jsme udělali petici litium Férově, kterou během týdne podepsalo 8000 lidí a posléze nám předsedové téměř všech stran, které kandidovali do sněmovny, slíbili, že úhradu litia zvýšit rozhodně chtějí a z výjimku KSČM a ODS nám totéž slíbili i v případě uhlí. Z výjimku sociální demokracie, která nám poctivě odpověděla, že na to nemá vnitřně jasný názor, protože tam jsou dvě kategoricky odlišná křídla, která se na to dívají prostě opačně. Což já to obsenuju, protože mohli před volbama snadno říct, já s nimi to chcem taky zvýšit a upřímnost považuji za důležitou vlastnost. No, takže to je ve stručnosti všechno a můžeme se ještě případně dostat k té výhodnosti, jestli těch 10% bude Geomet přežil nebo nepřežil, jestli byste v tom případě vyplatil nebo nevyplatil. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu Rovenskému. Jestli jsou tady fakt hrozně urgentní, protože já bych to úplně nechal teďka všechny ty panelisty a pak budeme, myslím, zase dost času. Jestli je to prostě opravdu urgentní, tak prosím teda. Velice krátký dotaz na doplnění. Jsem lesník, jmenuji se Brbuchta, nezaměstnanec ministerstva zemědělství. A tady kolega Rovenský mi vlastně vzal před tím myšlenku, které jsem reagoval tady na kolegu Štětěrský, dřevo. Obnovitelná surovina, licence těžby senátní systém po 5 letech večer. Jaký je rozdíl mezi horninovým prostředím a lesním prostředím? Dolovy jsou petrifikovaní a nikdy mu to nemůže kecat. Dělají si, co chtějí. Lesáci jsou všude pod drobnohledem, právě protože to je v podstatě významný kraný prvek a je to prostě obnovitelná surovina, je to životní prostředí. Proto teda se do nich každý naváží, do nich kope. Nicméně, dokud jsou stabilní ceny a dokud jsou férové podmínky, tak systém funguje s indexací každé čtvrtletí nahoru dolů podle cen, pospátku, zjednodušuju. U toho horního pračí to musí být samozřejmě delší, když by to měli nahoru dolů, ale vážení, ten stát dostává 70 až 80% reálné hodnoty. To jsou zjistky večer. To je státní rozpočet, který zhrábl přes 26 miliard korun za poslední 5 roku díky Kalouskovi a dál. To znamená, že fakticky to, co tady v hrubém vydělali páni uhlobaroni a nechali si 16 miliard, tak Lesy České republiky vydělali to samé v tomto období státu a nechali si asi 1 miliardu pro svoje vlastní investice, často všelijaké, a ten zbytek nacpali státu. Či toto je jednoduché řešení, otázka je jenom na parametry. Všecko, děkuji. Já teda jenom když jsem koukal tady na prezentaci, tak si myslím, že vlastně do té parlamentní diskuze právě asi ta ČSSD měla toho Jiří Karvenského vzít, protože tam jsou úplně jiná čísla, že jo, i vlastně zisku z toho možného vytěženého, nerostu ta cena toho celé vytěženého, než se třeba v té parlamentní diskuzi vůbec jako říkalo, tam se mluvil opravdu o 2-4 tisících miliard, že z toho bude a že z toho budeme zvýšit důchody a proč. Můžu tady nechat polovat plagátek, který visí do dneška na stránkách komunistické strany? Já myslím, že to opravdu je to. A pokulovení. Já teďka pokud prostě... Já solujeme, já dozadím na čerta, protože jsem rád, že teda moje teze byly špatný, těch 10%, ale byste taky neměl pravdu, že to je teda 0,7 a ne 4 a 10 předtím, a že to nebyl Václav druhý, ale čtvrtý, takže jsem rád. Nedělejme ještě závěry, ještě si myslím, že tady máme další panelisty. Bylo to jedno vystoupení a já jako moderátor do toho můžu říct jedno.
je potřeba na každou tu věc koukat kriticky, což bohužel tady v té zemi vůbec dneska nefunguje. Takže prostě máme jedno vystoupení, druhé, třetí, potom o tom diskutujeme a potom si o tom udělíme závěr. Jo? Děkuju.